Zdravíčko, zvonu kafičko. Dneska jsem tady já na našem streamu z... A jo, dneska jdeme hrát tady... Protože je happy prostě čus. Já jsem si nemutl mikrofon, výborně. Kámo, ne, Pejro, to já tohle fakt jako nebudu poslouchat, fakt ne, kámo, já odmítám poslouchat, tohle to je takovej peň. Není! Proč? Ne, ale proč mi řekni?